Takže dobrý odpoledne. Předpokládali jsme, že všichni budeme už takový trošku odpalí a podobně, tak jsme chtěli na závěr udělat takovou trošku provokativní zase přednášku. A sice ta původní přednáška měla být o permakulturních zahradách a o tom, jak vlastně se v permakulturních zahradách nakládá s bobky a čurkami, jak říkají permakulturníci, ale je to, řekl bych, zajímavé a určitě si to někde na internetu poslechněte a určitě se k tomu, řekl bych, někdy v nějakém příštím semináři vrátíme, protože si myslím, že samozřejmě vždycky na tady takových věcech něco je. Takže já v té své přednášce budu provokativní teda trošku jinak, s tím, že teda vyjdu zase z toho, že IVA, International Association, nás vyzývá k udržitelné sanitaci. Vidíte, že mezi udržitelnou sanitaci se nepočítají jenom centrální čistírny, ale jsou tam i teda přírodní způsoby a podobně. Dokonce, když se na to díváme, jak bychom se měli chovat třeba ke kalům, o kterém tady byla řeč, tak když se na to díváme z pohledu Green Dealu, tak by se měla recyklovat voda, rekuperovat energie a využívat ty materiály, to znamená ty nutrienty a podobně, a nejenom teda nutrienty, ale i další věci. Když chceme být nezávislí, tak takhle, a když se bavíme jenom o recyklaci teda nutrientů, tak se jedná hlavně v těch domovních čistírech, teda o čistíren o tady ten dusík a fosfor. Jinak z hlediska energie bychom se měli chovat taky u těch domovních čistíren co nejefektivněji, což souvisí teda s použitými technologiemi. Pravdou je, že aktivační čistírny, třeba menší, mají samozřejmě větší energetickou spotřebu než třeba ty velké čistírny, ale zase je tam výhoda to, že prostě můžete dát na střechu fotovoltaiku a vlastně tím pádem si vyřešíte vlastně tu energii v tom místě, nebo teda můžete jít tady tou cestou nějakých těch přírodních způsobů, kde dokážete využít vlastně ještě i ty vlastně nutrienty a ušetřit na té uhlíkové stopě na výrobě těch hnojiv. Takže když se díváme teda na ten cirkulární pohled vlastně na tu naši problematiku, tak bychom se zase měli hodnotit parametrama udržitelnosti, to znamená, jaký jsou dopady na životní prostředí, včetně dopadu na zdraví, teda proto i ty dali, náklady, včetně souvisejících, například to umělý hnojiva, sociální dopady, stabilita. To znamená, když si vezmeme ten náš kál, tak v podstatě začínáme na záchodě, přes čistírnu, skončíme teda zpátky na poli a přes nějakou tu krávu zase zpátky v kuchyni. Takže takhle bychom se měli dívat na ten systém z hlediska teda cirkulárního. Teď taková trošku provokativní záležitost, když si představíte, nebo já se představím sám sebe, tak dneska doma jdu na záchod, spláchnu, voda k nám doteče ze vzdálenosti nějakých 60 km a potom se odvede na čistírnu vlastně tak, že se čerpá nějakých 18 km, na té čistírně teda se biologicky vyčistí, teď se tam samozřejmě zpracovává kál, je tam nějaká energie, ta se tam musí nějak dovést, jsou tam nějací lidi, pracují tam, někdo ty kanály musí vyprojektovat, někdo je musí postavit a podobně. Takže to samozřejmě představuje nějakou uhlíkovou stopu a představuje to samozřejmě nějaké množství, řekl bych, práce a podobně. A když se na to podívám z hlediska zase a srovnám si to s tím suchým záchodem jako takovej, tak se podívejte, je to vlastně v podstatě velice jednoduchý, vykonám potřebu a mám suchý záchod, nechám to několik třeba roků, nebo já nevím, 1-2 roky odstát a když to použiju, tak to můžu použít jako hnojivo, vzniknou mě z toho potraviny a srovnejte, jak vlastně v podstatě ten stejný cyklus, kdy z těch živin se stanou potraviny a já je použiju, jak ten cyklus najednou je jednoduchý.
Jo, jako takhle. Takže samozřejmě je to trošku manipulace, ale podle mě by se vlastně ten cyklus měl přizpůsobovat vždycky těm místním podmínkám. Takže je jasný, že tam ten první cyklus je nutný ve městě, kde je vysoký počet hustota obyvatelstva, a zase naopak je blbost vlastně snažit se ten cyklus zavádět teda někde do tam samot, někde na horách a podobně. Dokonce, když se na to podíváme třeba z hlediska Světové zdravotnické organizace, tak ta říká, že skladování v délce 1 až 2 roky se eliminují bakteriální patogeny. Takže se dá říct, že nějakým tím, řekl bych, extenzivním způsobem se dá taky dosáhnout hygienizace toho kalu, tak, aby byl využitelný, akorát na to potřebují objemy a čas. Tak, takže po vykrácení buď teda skončím tím, že ten kál někde daleko odvedu, když vezmu bavím se o těch vesnických oblastech, že to někam odvedu a vyrobím z toho teda energii, anebo teda to použiju rovnou teda na pole. Otázkou je, jestli vlastně ten pravý obrázek by neměl být vlastně cílem toho, co je na venkově, to znamená, nic nekončí v řekách, naopak vlastně všechno se zrecykluje a případně teda přefiltruje přes zem, než to nateče teda do toků a potom v těch tocích nebude i v těch malých tocích nepoteče ten fosfor a nebude to vést k trofizaci toků a podobně. Dneska je ten pohled spíš obrácený, všechno odvést do toků a potom nevíme, co s trofizací teda toků a podobně. Zase samozřejmě jsou nějaké zákonitosti, čím kratší vždycky je ta cesta toho řešení, většinou tím efektivnější je to teda řešení. Tak, už jsem tam v té předchozí přednášce jsem tam zmiňoval tu obec, kde teda za 280 000 vyřešili jednoho ekvivalentního obyvatele. Takže měli bychom se zamyslet, že když půjdeme do těch malých, řekl bych, lokalit, nebo dokonce samot, tak jestli teda nezačít hledat nějaké netradiční řešení a jestli ty řešení náhodou už se nikde nenabízí. Samozřejmě, že se nabízí, dokonce se toho ujal i Bill Gates a Melinda Gatesovi a narvali do toho už několik miliard dolarů. Můžete se samozřejmě zúčastnit a vyvíjet vlastně technologie, které nepoužívají vodu nebo minimálně vody na vlastně transport vlastně exkrementu a podobně. A vlastně díky tomu vlastně vznikla celá řada nějakých kompostovacích záchodů, oddělovacích záchodů. Je toho prostě, řekl bych, mraky a existují i celé systémy vlastně bezvodního zpracování vlastně kalů ve velkým, který se dneska uplatňují hodně Singapur, Indie, už Čína a takhle, kdy vlastně ty velké sídliště, kde žije několik milionů lidí, by neuživili vodou, takže vlastně se to děje bezvodným způsobem, taková kanalizace a přímé zpracování těch kalů, buď teda pyrolýzou a výroba nějakých dalších produktů z toho, nebo zpracování na výrobu nějakých živin. Takže jak říkal profesor Topol, který jsme měli na tom našem minulém setkání tady, tak říká, máme dvě možnosti. Buď to teda předstírat, že něco děláme a přebarvovat věci na zeleno, nebo teda můžeme něco postupně vylepšovat, to znamená tam zlepšit účinnost něčeho a podobně, anebo teda se na ty věci podívat, řekl bych, jinak. A to samozřejmě ale teda bolí. Tak jinak, možná už ten jeden z těch prvních problémů je teda v tom, jestli ta udržitelnost, to efektivnější chování je vůbec žádaný, protože dneska, když se podíváte, teď došla zrovna kanalizační ročenka a podíváte se, co tam je hodnocený. Je hodnocený, kolik se udělalo kilometrů kanalizace, kolik se připojilo obyvatel na kanály, jo, a takhle, takže místo toho, aby jsme hodnotili vlastně jako to zlepšení, nebo jestli to mělo vliv třeba na kvalitu vody v tocích, aby se zlepšily ty toky a podobně, tak hodnotíme, kolik jsme vydali peněz.
To znamená, odměňovat někoho nebo uznávat někoho za to, kolik vydal peněz, není asi úplně jako motivační a motivačně teda správný, jo, jako takhle. Takže řekl bych, že toto je takový trošku problém. Samozřejmě stakeholderi, když vezmeme teda zastupitelé, politici, dodavatelé, projektanti, pro všechny je lepší dělat velké věci, než se někde patlat v nějakých maličkostech a podobně. A v podstatě další problém je tady ten občan. Vím, že už Frank to tady vlastně zmiňoval, že vlastně pro toho to vlastně všechno děláme, ale ten o tom většinou ani neví, až na konci se doví, že se něco bude dít, nebo je to ještě hůř, on pořád neví, co se tam bude dít a proto neví, co má dělat. Ale má hlasovací právo. Má hlasovací právo, ale ono neumí využít, protože tomu nerozumí. A tu legislativu dělají zase ti, co k tomu rozumí, a ti zase to dělají tak, aby oni na tom vydělali, ale ten občan. Takže v tom je trošku, řekl bych, ten problém té tvorby té legislativy, že se vlastně netvoří vyloženě pro ty lidi, ale tvoří se s přispěním nějaké té, řekl bych, i lobby a chybí tam právě ten někdo, kdo by bojoval teda za ty malý. A to je ten problém, kdy teda legislativu, co se týká energetiky, u nás dělají EONI a podobně, co zemědělství dělá agrokomplex a tady to dělají ti velcí. A toto je to vlastně, proč jsem tady žádal o tady ty dary a podobně, protože hodně často se dneska manipuluje vlastně s tím nějakou předběžnou opatrností. Kvůli předběžné opatrnosti vlastně se nedělá to, nebo se nedělá to. A teďka najednou potom, jako když byste jel, jako řekl bych, i nějakým tím selským rozumem, proto tam byl třeba ten kravín, jo? To znamená, jestli teda je pro mě nebezpečnější jako zalívat zahradu užitkovou vodou, anebo vejít do kravína. Jo? Nebo jestli teda jsou nebezpečnější léky nebo pesticidy, když u těch pesticidů je prokazatelná karcinogenita, a když by si to člověk srovná, tak já věřím tomu, že ty rozdíly v těch rizicích by tam byly možná 10/6 třeba i. Jo, to znamená, tak velký rozdíly by byly v tom hodnocení rizika. A my dneska to prostě takhle bagatelizujeme a říkáme mikroplasty, léky, pesticidy a vyjmenujeme to takhle jako tohle, ale ono by to mělo být tak, že bacha, toto je nejnebezpečnější, ale dělá to zemědělství, tak pojďme motivovat ty zemědělce, aby těch pesticidů používali o 1/3 míň, protože to udělá největší vliv na to lidský zdraví, jo, jako takhle. Ale ono je to tak, že zemědělci jdou stávkovat a zvednou jim o 3 miliardy příspěvky a s pesticidami se nic nestane, jo, jako takhle. Takže to si myslím, že je, řekl bych, jako taková škoda, že tam chybí jako kdyby to vyhodnocení toho, co je opravdu nebezpečný, a vlastně potom ty opatření by měly odpovídat těm teda rizikům. Tak jinak samozřejmě zase, jak to bylo těch odpadních vod, nejsou univerzální správná řešení, každá lokalita má samozřejmě svoje řešení, takže taky to i s tím teda kalem. Jinak samozřejmě asi čím dál tím víc vlastně v posledních možná měsících vstupuje do toho rozhodování, do řešení, rozhodují teda i rizika. A sice tady ty rizika týkající se té stability, jo? Protože se nám tady objevila válka, objevil se nám tady nějaká padlo. Klimatický, no, ale jako myslím, Hodonína tam je to tak klimatický. Uragán, ne. Tornádo, objevil se nám tornádo, klidně se nám tady může objevit nějaký blackout. A teďka najednou bychom měli jako začít se nad tím zamýšlet a vím, že někde tam v Praze zkoušeli v jedné čtvrti udělat blackout a najednou zjistili, a udělali to odpoledne někdy ve 4, aby neovlivnili průmysl, a najednou zjistili, že prostě ve 4 to nemá kdo řešit, protože všichni odpovědní jsou doma už jako takhle a že nemocnice nemá náhradní zdroj na projídku a takových, najednou jsme pozjišťovali takových věcí, kdy a tyhle ty věci bychom měli řešit už na začátku, říkat si prostě, je tohleto řešení lepší ekonomicky, ale je taky bezpečný, jo, a přesně potom to souvisí s tím stanovením těch rizik, kdy teda si tou metodou Monte Carlo můžu vyhodnotit
kde jsou ty rizika, jak vůči těm rizikům teda postupovat už vlastně v době projektování těch záležitostí. Poděkoval bych vám za pozornost, ale ještě dva takové přídavky. Jeden přídavek je, byl jsem na konferenci v Tampere a tam byla spousta tady těch různých řekl bych, zástupců těch rozvojových zemí, teda takhle nějak, a my rozvinutí jsme jim radili, jak vlastně jak se mají chovat, jo, jako takhle. Takže jako rozvinuté země vydají takové návody, jak se chovat vlastně vůči čurkům a bobkům, jo, jako takhle. To znamená, důležitý je, že si umějete ty ruky na koncu a že to děláte v rukavicích, jo? Ale jinak jako prostě jsou vyvinutý vlastně pumpy na čerpání obsahu suchých záchodů, když se to nechá vystabilizovat, tak prostě díky tomu vlastně přežívají, protože mají dostatek živin, jo? A vlastně najednou zjistíte, že vlastně, a ještě tam byla taková přednáška zajímavá právě o vlastně vlivu antibiotik. A nějaká doktorka vlastně z Finska měla nějakou studii Finsko-Estonsko a srovnávala to s Malawi a počet mrtvých byl stejný. Jo, akorát, že v tom Malawi prostě se to dělo všechno přírodně, lidi byli odolnější a nebyly tam ty rizika jako takový a v tom Finsku a Estonsku prostě sice byly antibiotika, ale už tak vyšlechtěný ty potvory, že vlastně výsledek byl skoro stejný. Jo? To znamená, jestli teda bychom se neměli taky ubírat víc tou cestou zvyšování odolnosti, než vlastně staráním se teda o to, jaký účinnější léky vyrobit a podobně. Tak a ještě teda bobky a čurky teda. Škoda, že tady ta paní není, protože je skvělá a umí to prostě odvykládat, jak to prostě všechno funguje. Celý je to teda založený na tom, že si teda rozdělím si vody. Profesor Otterpohl to vysvětloval, že to je jako v průmyslu, že když vezmu průmyslový podnik a všechny vody pustím naráz někam, tak potom to vyčištění těch vod je samozřejmě daleko složitější, než když prostě si ty vody hned na začátku rozdělím a použiju si je podle toho, jaký mají teda charakter. Moč vlastně, když se zase nechá nějakou dobu odstát, viděl jsem i dokonce zařízení, které vlastně jako kdyby zmenšovalo nebo zamezovalo tomu, aby vznikala nějaká vzduchová vrstva nad tím, tak se dalo skladovat jako ta moč dlouhodobě, aniž by docházela k nějakým smradům, i když my jsme to skladovali dlouhodobě a smrad to byl hrozný teda, ale vlastně je prokazatelný, že se dá potom, dokonce jsou na to i aplikátory, naředit a zavlažovat s ní, a potom teda máte tady fekálie a ty fekálie vlastně se dají využít teda, ať už teda na výrobu hnojiv, nebo dokonce i na výrobu teda nějakého toho bioplynu a zbyde vám šedá voda, kde většinou ta kuchyň se tam většinou nedává, teda kuchyň a chladna se tam nedává a potom ty vody se dají docela dobře používat. Toto je vlastně to řešení, jak jsem říkal, na který si teda upnul ten Bill Gates. Vidíte, že dneska roste, řekl bych, úroveň tady těch různých suchých toalet a podobně. A když se podíváte, tak už máte fakt i toalety, který vám končí tím, že tam máte takový popel. Tady. Takhle si vytáhnete takhle popel a potom to někde zalijete na zahradě, jo? Jako takhle a nemáte kanalizaci. Takže i takhle by to šlo. A k tomu věřím, že když se to nakombinuje s nějakým tady tím takových extenzivním řešením, zemní filtr nebo nějaká vegetační čistírna nešedý vody, že se dá na tom venkově u těch jednotlivě stojících domů a podobně efektivně vyřešit vlastně odpadní voda. A ještě poslední překvapení teda, že se to nemusí dělat vždycky jenom v malým, že se to dá udělat ve velkým, tak toto je vlastně z Hamburku, kde i ten profesor Otterpohl tam něco málo k tomu měl, tak vytvořili celou takovou čtvrt, kde se pokusili tady to dělení vod uplatnit ve velkým a s nějakým ve velkým stylu, takže dokonce šéf toho Hamburger Water
což je jakoby velká vodárenská firma, se do toho angažovala a postavili tam takové zařízení, který vlastně pracuje s těma dělenýma vodama. Takže celé to území, tady ty domy, co tam vidíte, tak vlastně je řešený tak, že dešťové vody až do 30leté dešťové vody, 30leté vody vlastně je schopný to území pojmout. Prostě zasáknout, naakumulovat až jenom to, co je přes 30letou vodu, tak jde někam dál. Šedý vody vlastně se čistí a zasakují se taky v lokalitě. Je to takový kontič, ve kterým se teda provádí to čištění teda těch šedých vod. Černé vody se řeší tady v těch speciálních toaletách s vakuovým, takový vakuový systém. Mají vymyšlený i nějaké množství vody, který tam do toho jde, aby vlastně dobře fungoval to sání těch, to vždycky a funguje takový, takže to vlastně povytáhne a sjede, takže s minimem energie jsou schopni teda dostat ty černé vody, ty exkrementy a v tomto případě tady myslím, že je teda i moč, že moč nemají vydělenou, tak jsou schopni dostat do nějakého jednoho místa. Jediný problém, který tady jako měli v tomto, tak než vychytali ten tvar té kanalizace a podobně, a že je tady větší hluk. Jo, že vlastně, takže potom někdy, než si to vyřešilo jinak, tak ti lidi třeba měli strach chodit v noci na záchod, aby nerušili sousedy a podobně. Ne, ale jako byli to takový poučení, ale toto se jim povedlo teda nějakým způsobem dotáhnout. Dotáhli ty hnědé vody, vlastně natáhnout do nějaké nádrže a je možný teda tady na tuhle jako kdyby pracovnu tady těch černých vod je možný ještě dovážet lapáky tuku a prostě tady tyhle věci, aby toho těch organických látek tam teda bylo víc a potom celý vlastně to jde do vlastně nějaké vyhnívačky a vlastně je tam kogenerační jednotka a dodává se vlastně proud, takže ti lidi vlastně mají odtaženou teda tu černou vodu, mají odtaženou šedou vodu, ta se tam zasákne, mají vlastně společně vlastně nakupují elektrickou energii, kterou teda doplňují tu energii, kterou si teda vyrobí a to, co tam z toho zůstane, to teda odváží na nějakou kompostaci. Jo? Takže je z toho takový ucelený systém s tím, že pro ty lidi to paradoxně přijde, protože je to velká vodárenská, tak je to vlastně za cenu, tak jim to vlastně prodávají za cenu vlastně od stočního, takže se úplně přesně jako kdyby neprojeví tady ten systém vlastně v těch nákladech teda těch lidí. Jo, takhle to nějak vypadá. Takhle vypadá celé to sídliště, který je takovým způsobem teda řešený. A ještě můžu ještě jednu lokalitu, Libek, která je zase, jak tam ta byla profesionální, tak to je taková trošičku amatérská lokalita, kterou se taky snažili vyřešit tady obdobným teda způsobem, kdy teda šedé vody zase jdou do jednoho místa, nebo do dvou míst, v tom jednom místě se vyčistí a zasáknou, v tom druhém místě vlastně natečou do nějaké kořenovky, kde vlastně vždycky se to napustí, funguje tak pulsačně, vždycky napustí, nechají protéct a ty vody se vlastně takhle čistí. Ty černé vody vlastně se taky tady stahují a vlastně s tím, že teda se vlastně tady taky vyrábí nějaký ten bioplyn, mají tam taky vakuové toalety a taky už jenom, že protože nevyrobí teda toho tepla a energie nevyrobí dostatek, tak už jenom to, že vlastně fungují jako komunita a nakupují za jako lepší ceny než jednotlivci, tak v tomto případě i pro ty lidi je to potom jako kdyby levnější, jo, to využití. Jinak ty
Dešťové vody jsou všechny povrchově a končí na nějakým takovým hřišťátku fotbalovým, kde prostě se nakonec takhle hezky zasáknou a to tak. Ďakujeme pekne. Bolo také letom svetom možnosti.